Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenej a vítám vás všechny u zhrnutí superhrdinských novinek za září a říjen, za poslední dva měsíce. S tím, že komiksů se mi sešlo hodně, je tu celkem 14 kousků, a protože by to můj noťas nemusel úplně přerenderování zvládnout, už minulé měl z posledního, tak jsem se rozhodl, že to rozdělím na dva díly. Dáme si dneska Marvelovky, mám tu celkem 6 kousků, X-meny, Punishera, Kapitána Ameriku a na DCčko se koukneme příště. Mělo by být zhruba za týden. Je to taky z toho důvodu, že jsem nestihl ještě všechno díky práci načíst. Z DCčku mě chybí ještě 3 knížky, takže abyste nemuseli čekat, tak si dáme zatím ty Marvely. Co je zajímavé, tak teďka se nám sešlo vlastně, nebo sešly jenom pokračování a rozjetých sérií, všechno jsou x díly něčeho, ale do některých můžete v pohodě naskočit i co by nováček. Nebudu zdržovat, pro nováčky ještě říkám, že pokud vás zajímá jenom nějaký komiks, tak v popisku uvidíte seznam vždycky s konkrétním časem, kdy o něm začnu mluvit. A není to hodnocení ve smyslu hvězdiček, ale buď dávám palec nahoru doporučuju, palec nahoru nedoporučuju, ne takové rozpačité krčení rameny. Začneme ve velkém stylu. Mám tady Astonishing X-meny od Dua Joss Whedon, režisér Avengerů, Buffy a John Cassaday, který dělal třeba s Warrenem Ellisem Planetary. Astonishing X-meny možná znáte, vycházely v ultimátním komiksovém kompletu, byla to myslím hned druhá knížka, která tam přišla, Whedonovy nadaní, ale v UKKčku vyšly jenom 2 díly z celkem 4, ten příběh kolem Breakworldu a kolem dalších postav tam zůstal otevřený. A hurá, hurá, krváci se rozhodli, že to dovydávají. Zatím právě jsme měli v paperbackích první 2 díly, Nadání a boj, teďka se dočkáváme 3, takže pokud jste náhodou čekali na to, až vyjde něco, co třeba nemáte v knihovně s hřbetem na obrázku, tak potom můžete vesele skočit a stojí to za to. Joss Whedon píše X-meny naprosto fenomenálně. Jde na něm strašně vědět, že je fanoušek tohoto týmu, že vyrůstal na té Claremontově éře a hrozně si to užívá. Jo, miluje Wolverina, miluje Kitty Prideovou, miluje Beasta a má tam v celém tom příběhu má takové jako ty fanovské momenty, kdy s tou postavou něco udělá a úplně se tetelí blahem, odkazuje se na ty staré kultovní příběhy a strašně to fanouškovství a nadšení z těch stránek komiksu tryská. A já jako fanta X-menu to oceňuju a strašně si to užívám. Příběh nechci tady moc spoilovat. Pokud jste četli ten druhý díl Boj, víte, že končil cliffhangerem jak prase, objevila se tam nová hrozba, proti X-menům jde nový tým Hellfire ve složení těch jako opravdu obřích protivníků typu Cassandra Nova, Sebastian Shaw a jeden z jejich členů, ano, některý z X-menů nám zradí a to nebezpečí teďka přijde opravdu zevnitř. Stejně jako u jedničky budu pět chválu, protože Whedon v téhle sérii kombinuje ty 3 věci, které by měla mít každá dobrá týmovka. To znamená, je tu akce, dobrá zápletka, parádní záporák, jsou tu skvělé postavy, vztahy mezi nima, prochází si nějakým vývojem, každá má dostatek prostoru a strašně tomu pomáhá to, že on si v jedničce, že ho poskládal ten tým z těch X-menů, který má rád a s kterým má být co dělat, jo. Rozhodně není tady žádný pátý kolo uvozu, není to tak, že by převzal X-meny po někom a najednou tam dostal 2 postavy, s kterýma vůbec neví, co si počít, ne. Tady prostě má ty svoje oblíbence, jde to tam vidět, ať už je to Wolverine nebo Cyclops, tak každá ta postava prostě dostane ten prostor a fanoušci si ji užijí. A za třetí to jsou samozřejmě hlášky a taky ty cool momenty, kterých je tady opravdu hodně. Wolverina třeba uvidíte v docela netradiční poloze a vážně doporučuju jako všema 10. Tohle je prostě ten mainstream, jak se má dělat. Kam se hrabou Aaronovi Avengers nebo Justice League, který tu teďka vychází, pokud chcete prostě skvělou superhrdinský týmovku, běžte do tohohle. Navíc celá ta série má fakt jenom 4 díly, je jasně někam směřuje, je uzavřená a jde to na tom vidět palec nahoru jak prase. Zapomněl jsem říct ještě jednu věc. Pokud můžete, tak si ideálně před tímhle bookem přečtěte New X-meny od Granta Morrisona. Stačí ty první 2 booky, co vyšly česky, G jako Genocida a Imperium. Výrazně vám pomůže vědět, kdo to je Cassandra Nova a co X-menům všechno provedla. Jo, jako funguje to i bez toho, ale líp vám tady pak docvaknou nějaký odkazy a motivace nějakých těch postav. Jdeme dál. Kapitán Amerika, 3. díl Budování impéria od Nicka Spencera. Série s Hydra Kapitánem Amerikou, který pletichaří pomalinku posunuje svoje plány na to, aby Hydra ovládla celou Ameriku. Co k tomu říct? Hele, tady
tuhle sérku buď čtete a baví vás, nebo už jste ji po druhém díle zahodili, protože to jede furt v tom stejném tempu. V příští knížce už by měl přijít Secret Empire, to znamená ta velká událost, kde ta Hydra udělá, já si nechci spojovat, prostě Hydra udělá něco opravdu velikého a tohle je ten build-up. Tady vlastně všechny ty plány se sunou do finále, vidíte tu několik různých frakcí, které rekrutují superpadouchy, kdy kapitán nabírá další spojence, vypořádává se s posledními zárodky opozice a je to furt, jako, furt je takhle hrozně dobré a musím říct, že tomu Spencerovi se daří vyvolat ten pocit, že vás čeká fakt něco velkého. Jo, to, jak tady Steve metodicky už třetí knížku hýbe s těma šachovýma figurkama a chystá něco, tak ve vás to vyvolává takové jako příjemné očekávání. Říkáte si, jo, pokud to přijde, tak to fakt bude velký, protože je tu třeba jako půlka sešitu toho, kde jako postava jde a nabírá superpadouchy a tvoří si obrovskou armádu a slouží, vlastně příběh to příliš neposunuje, ale je to k tomu, že pak, když tam uvidíte velkou dvoustránku, kdy jsou všichni v jedné místnosti, jak si říkáte, jo, tak tohle bude stát za to. Je to takové to budování toho hypu, je to, jako kdybyste koukali na různý trailery a ten Spencer vás furt jako nabuzoval a jde mu to znamenitě. Samozřejmě, jako jsou tu i flashbacky, opět se dozvíte něco z minulosti, Hydra Steve'a Rogerse, jak bojoval z druhé světové válce, jak to bylo v té jeho nové realitě, třeba se smrtí Buckyho Barnese, jak to bylo s koncem Barona Zima. Je to hrozně zajímavý a líbí se mi, jak to má Spencer celý promyšlený a jak od začátku ví, kam toho kapitána posunuje. Hrozně musím pochválit i úvodní sešit, který to otvírá, Civil War 2 Oath, přísaha, kdy Steve stojí nad tělem mrtvého Tonyho Starka a povídá se mu ohledně toho, co chystá a řeší důsledky celé druhé občanské války. Jednak je to celý dělaný jako velká omáž na konec první Civil War, kde byl úplně stejný sešit, akorát ty role byly prohozený. A Spencerovi se musí nechat, že tady v tom sešitě je mnohonásobně víc charakterů, než má Bendis v celém tom eventu. Tam ty postavy jednají fakt jako hrozní idioti a tady to Spencer fakt jako zachraňuje a ten Steve tam říká, proč se Carol Danversová chovala tak, jak se chovala a s jakýma komplexama se vypořádávala a dává to smysl a je to skvělý a hrozně mě mrzí, že prostě ten Bendis na tohle úplně kašlal. Tak to jenom musím říct, že Spencer fakt jako ví, jak ty postavy psát, rozumí tomu. A tohle je to zbytečně natáhlý, ale prostě přijde něco velkého a musíme se na to pořádně nachystat. No. Takže palec nahoru, je to dobrý, je to hezky nakreslený. Opět se mi líbí flashbacky, které jsou celý laděný do takové té červené barvy. Není už to takové politické dráma, jako bylo v těch prvních dvou knížkách, jo, kdy se řešily mezinárodní otázky, nebo to, jakou moc můžeme dát jednotlivci, jestli můžeme někdy jednat proti morálce. Tady je to spíš takový přímočarejší, protože ty vážné věci teprve přijdou. No. Ale za to ten komiks nemůžu vinit, takhle prostě vypadá politika Marvelu a jo, dobrý, spokojenost. Jdeme dál, šestý Doctor Strange s podtitulem Bůh magie. Máme tu nový tvůrčí tým, kdy scénář píše Donny Cates a o kresbu se postaral Gabriel Valta. A i když je to šestka, tak tohle je zrovna jedna z těch knížek, do kterých můžete v pohodě naskočit, aniž byste měli načtený ty předchozí věci. Protože Cates rozjíždí vlastní příběhy, jediný, co si půjčuje z těch předchozích buků Aarona, je postava knihovnice Zelmy, která funguje jako taková Strangeova asistentka a kamarádka. Ale tak ta tu je, navazuje se i na to jeho pojetí magie, že když uděláte nějaké kouzlo, tak musíte zaplatit cenu, ale jinak příběh si jede po vlastní ose. Zápletka je docela šokující, na obálce vidíte, že Lokiho v plášti doktora Strange a je to tak, Loki se stal nejvyšším čarodějem marvelovského vesmíru, porazil Strange v turnaji, převzal jeho Sanctum Sanctorum a milej Steven se musel jako vypakovat pryč a hledat štěstí někde jinde. A na tomhle komiksu je paráda, že Strange s tím úplně nehodlá smířit a vystupuje spíš jako takovej záporák, kterému se tam ten Loki furt nelíbí, furt mu nevěří a furt by ho chtěl nějakým způsobem vypakovat. Podobně, že jako Tony Stark je Strange docela egoista, takže si to nechce nechat líbit a začne dělat nějaké jako docela ošklivé věci, aby se s tím vypořádal. Takže je to parádní, že máme sice superhrdinský komiks, ale v hlavní roli částečně se záporákem, to je docela jako příjemná změna.
Opět vás tu čeká spousta jako magických mlátiček. Je to Donny Cates a Donny Cates píše prostě velký blockbustery. I když nám tu první sešity pracuje s postavama, že ukazuje nám, jak magický svět reaguje na tuhle změnu, co dělá Loki jako nejnižší čaroděj, co dělá Strange, když přišel o tuhle práci, tak pak to stejně končí tou velkolepou rubačkou. Já už jsem Catesova Strange četl předtím v angličtině a musím říct, že se mi tady potvrdilo to, co i u Thanose, že na mě Donny Cates moc nefunguje na druhý přečtení. Jo, jeho síla je v těch blockbusterech, kdy na vás jako háže ty nápady a vy říkáte wow, a teď přijde tohle a to je drsný, ale jakmile víte, co bude, tak ten příběh prostě ztrácí ohromnou část svého kouzla. Jo, Kapitána Ameriku a X-meny jsem taky četl v angličtině a na druhý čtení jsem si je užil úplně stejně. Naopak jsem se těšil třeba u těch X-menů na některé své oblíbené scény, ale tady to bylo za mě trošku slabší. Rozhodně nechci říct, že by ten komiks byl špatný, Cates si rozumí postavám, který píše, je to dobrý. Trošku mě teda mrzí, že ta linka s tím Lokim se uzavře v téhleté knížce a že není roztáhla na víc dílů, protože to je něco, z čeho by se dalo za mě vyždímat mnohem víc. Ale chápu, nemůžeme asi doktora Strange mít v té záporácké poloze moc dlouho. Výborná je i kresba Valty. Není to teda tak jako detailní jako minulý Nico Henrichon, ale pořád působí lehce tím evropským stylem, vyhrává si s prostředím a dává si fakt jako s těma panelama záležet. Magické scény tu vypadají monumentálně, postavy jsou správně prokreslené. Takže pokud prostě hledáte jako akční blockbuster, tak ten Donny Cates je sázka na jistotu. A jak říkám, nemusíte na to číst ty předchozí booky. Byť by to byla škoda, protože Doctor Strange od Aarona je rovněž velká kvalitka. Takže palec nahoru a jdeme dál. Deadpool miláček publika s podtitulem Deadpool vs. Sabretooth. Druhý díl, ale bacha. Je tu stejný problém, o kterém jsem mluvil minule. On je to sice druhý díl, ale fakticky to je pokračování té předchozí řady od Garyho Dagna s Brianem Posnem, kdy tohle opravdu hodně se odkazuje na epizodu prvotních hřích, kde se řešila smrt Deadpoolových rodičů, tak tady to vlastně vybublá na povrch a Deadpool se s tímhle tématem musí potýkat. Jinak minule, že jo, Deadpool má na první pohled všechno, co by mohl chtít, peníze, slávu, je členem Avengers, ale zároveň si uvědomuje tu svoji prázdnotu, že mu něco v tom životě chybí a že má nějaké jako problémy, to, že mu záporáci prostě neustále gumovali mozek, se na něm jako podepsalo, chce to nějak řešit, ale protože to je Deadpool a protože to je trošku jako idiot, tak si na to nevybere úplně nejlepší způsoby, nějak se s ním potýká a narazí právě na téma svých rodičů a myslí si, že za jejich smrt může Sabretooth. A protože to je žoldák, tak se rozhodne, že Sabretooth tam najde a že ty si to s ním pořádně vyřídí. I když Deadpool vs. Sabretooth zní jako akční mlátička, tak je to spíš psychologičtější díl, který je plný zběsilých vtípků a s těma mám trošku problém, protože Gary Dagnan to nedokáže úplně ukočírovat. Nevím, jestli je to tím, že měl právě v té minulé řadě vedle sebe i toho kolegu a společně dokázali najít ten výborný poměr té Deadpoolovské deprese a toho humoru. A když tam byl třeba ten díl v tom koncentračním táboře, tak tam byly vtipy, ale vůbec nenarušovali ten děj. Ale tady máme třeba nějaký jako vyhrocený situace mezi Deadpoolem a Sabretoothem, řeší se tam toho vážný téma. A potom to Dagan úplně zhodí nějakou pitomostí. Já nechci spoilovat, ale dám případ jednoho vtipu. Oni se tam něco mezi sebou vyřeší. Sabretooth, je tam fakt jako výrazný jako dramatický moment, řeší se ty rodiče. Sabretooth sedne na motorku a zjistí, že se dadlo celý odlepidla a Deadpool se mu začne smát. A úplně to všechno zhodí, co se tam několik stránek předtím budovalo. Tohle mi na několika místech vadilo. Líbí se mi, že se řeší ta psychologická rovina. Líbí se mi, že tam je nakousnuté nějaké to téma, jako hrdinové potřebují psychologickou pomoc. Ale klouže to po povrchu, je to furt dělané v Deadpoolovském stylu a úplně nějakého jako vážného zpracování tohoto tématu se nedočkáme. Jinak prosím vás, nesuďte knihu podle obálky.
Máme tady Deadpoola, který jako prakem střílí na Sabretootha včelí hnízdo a ten má takový vyděšený výraz. Dělá to Mike Allred, který má tak jako pop artový jasný styl. Já ho mám rád, ale zrovna tady ty kavry se mi vůbec nelíbí. Tohle na mě působí spíš odpudivým dojmem, ale ta knížka, ten komiks kreslený úplně jinak. Takže jenom kdybyste jako tohle viděli a měli podobné pocity jako já, tak se tím nechte odradit, jo? Protože je tam Stephen Koblish a ostatní kreslíři, kteří už dělali minulý Deadpoolovský díly. A tohle je prostě jenom cover. Takže tak, co k tomu teda říct? Psychologičtější Deadpool, což já oceňuju, ale jde vidět, že jakmile Dagnovi odešel parťák, tak je to hod horší. No. Jako snaží se řešit vážná témata, ale vždycky mu to tak jako uvízne na půl cesty a občas to zbytečně sráží jako vynuceným humorem. No. Takže to je takové jako krčení rameny. Není to špatné, pokud čtete tu Deadpoolovou řadu, tak budete spokojeni, je to prostě další díl, který jde v tom podobném duchu, ale hold jako další hodný zlý a ošklivý se nekoná, i když se tu řeší prostě podobně vážné téma a mohlo to být jako všechno mnohem víc vyhrocené a zajímavější. Tak, Peter Parker, Spectacular Spider-Man, Návrat do budoucnosti, Tip Žďarskej, komiks, kde máme tentokrát jenom půlku příběhu, je poměrně kratoučký, máme tu sešity 301 až 303 a potom jeden speciál. To končení příběhu dostaneme ve čtvrtém dílu. Peter Parker se společně se svou sestrou Therese-ou a J.J. Jamesem dostávají do minulosti, do jakoby v uvozovkách 60. let, kdy Parker kousl pavouk a kdy začíná poznávat svoje schopnosti a svoje protivníky. A protože cestování časem v Marvelu funguje tím stylem, že když jako změníte minulost, tak to stejně jako tak to vytvoří nějaký paralelní vesmír a vůbec to neovlivní tu vaši přítomnost, tak se Parker rozhodne, že by mohl tady tomu svému mladšímu já pomoct a vyřídit ty hlavní záporáky ještě dřív, než se z nich třeba stanou záporáci. Jo? Takže jdou po Green Goblinovi ve chvíli, kdy ještě nikdo neví, že to je Norman Osborn a kdy ještě nezačal pořádně vystrkovat růžky. Spencer to píše jako hroznou poctu té Spider-Manovské éry od Tenalího a Steve'a Ditka. Pokud to máte načtený, budete se tam jako uculovat a budete si strašně užívat tu spoustu narážek, protože se tu ve velkým naráží na ty staré příběhy. Pokud to načtený nemáte, vůbec ničemu to nevadí. Ten příběh funguje i tak. A jsou to paralelní světy, že jo? Dospělý Spider-Man potká mladšího Spider-Mana, jsou tu parádní interakce. Stejně tak J.J. Jameson jde za svým jako s mladším já, který je posedlý tou nenávistí ke Spider-Manovi a snaží se ho přesvědčit, že možná není tak úplně špatný a že by se ten jeho život mohl ubírat jiným směrem. A já mám téma cestování časem rád a tohle jsem si fakt jako strašně užil. Jediná nevýhoda je, že to je tak kratoučký, ale je to skvělý. Žďarsky prostě perfektně rozumí té postavě, skvěle stvárňuje toho mladšího, neskušeného Petera Parkera. Kresba Joe'a Quinona je skvělá, když pak dojde na ten závěrečný speciál, tam se nám střídá několik kreslířů a je tam mimochodem i ten Michael Allred, který tady má ty obálky, který se mně moc nelíbí, tak tady můžete vidět, jak vypadá, když kreslí celý komiks. A tady už jsme spolu naladění na té jako jedné vlně a tady jsem si ten jeho styl fakt jako užíval. Takže Spidey, jasný palec nahoru, nejlepší knížka zatím z toho Žďarského ranu za mě, ale já mám ten troub cestování časem rád. Mám rád starou éru Spider-Mana, takže tohle se mě přesně trefilo do vkusu a pro fanoušky pavouka jako jasná povinnost, tohle chcete. Jdeme na poslední komiks dnešních novinek. Punisher Max 4 Bezdomova, závěrečný díl téhleté série, píše Jason Aaron, kreslí Steve Dillon. Punisher je sražený na kolena, minule se nám dostal z vězení, ale nemá kam jít, nemá zbraně, přišel o všechny základny, už je starý a ví, že mu dochází čas, ale jeho cíl je jako jasný zlikvidovat Kingpina. Tady Jason Aaron prostě, nebo takhle v minulých dílech, že Jason Aaron toho Punishera psychologicky rozpitval. Ukázal nám nový pohled na Franka Kvástla ve dvojce skrz Bullseye, ve trojce skrz flashbacky. Prostě teď už perfektně víte, jak ta postava funguje. Stejně tak jsme se dozvěděli, jakým stylem funguje Kingpin. Tady už jako podobný psychologický zvraty nečekejte. O obou těch postavách víte všechno, co musíte vědět. Jsou jasně daní na svých jako koleničkách.
a jedou k tomu velkolepýmu finále. Jo, teď už je to jenom ta řežba, na kterou čekáte čtyři knížky. Punisher, který prostě mele z posledního, ale jako likviduje ty Fiskovy operace a snaží se ho jako vyprovokovat a dostat z toho věžáku. A Kingpin, který je na začátku docela zbabilej, schovává se, ale díky tomu přichází o ten vliv na ulici a je mu jasný, že si to s tím Punisherem bude muset jako vyřídit na férovku. Nebudu říkat, jak to dopadne, ale je to pořádně drsný, je to pořádně krvavý. Když se kouknete na zadní stránku toho komiksu, tak se do toho souboje zapojí Elektra, co by elitní vražetkyně klanu Hand. Není tak cool jako Bullseye, ale je to velmi důstojný soupeř, s kterým to Frank Castle nebude mít jednoduchý já. A je to opět pecička. I když je tu jenom ta akce a mizí ta psychologická rovina, respektive jako furt tu jsou pohledy na ten jako Punisherův charakter skrz jinou postavu, nebudu spoilovat, ale prostě tohle fakt je to krvavý finále, na který jste čekali. A jo, Aaronův Punisher je prostě top sérka. Já jsem z ní naprosto nadšenej a palec nahoru. A jsme u konce. Hele, skoro všechny komiksy tentokrát dostali palec nahoru. Fakt se tu sešla jako scenaristická elita, typu Jarsky, Spencer, Aaron. Pokud bych měl něco fakt jako vypíchnout a říct, co byly ty pětihvězdičkový věci a co by vás určitě nemělo minout, tak hele, je to těžký, tady jsou fakt jako super věci, ale Punisher Max, pokud máte tuhle hradu rozečtenou, pokud už vám bylo 18, tak tohle chcete. Aaron prostě přináší novej pohled na Franka Castla a za mě i přebíjí tu opěvovanou řadu Gartha Ennise. Chcete Astonishing X-meny, co má prostě všechno, co má mít dobrá týmovka, a pokud jste stejně jako já fanoušci Spidermana, máte rádi tu starou éru, tak toho Žďarského taky fakt jako musím doporučit. Tohle je místě takový fanservice, ale já jsem si to strašně užíval. To jsou prostě ty top kousky, které chcete. Stejně tak, prosím vás, i Kapitán Amerika a i Doktor Strange jsou nadprůměrní kousky, který si užijete, a stejně tak ten Deadpool prostě nijak nesráží kvalitu té série. Pokud vás to baví, tak tady dostanete prostě další díl, který jede na úrovni těch jako předchozích a zase toho Deadpoola nikam posouvá. Takže jo, za tyhle poslední dva měsíce tu máme fakt jako silnou sadu, fanoušci Marvelu můžou být spokojení, všechno jako kvalitní čtivo. Nic tu Marvelu neudělal studu. Uvidíme, jak dopadne příští týden DCčko. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.